Revival Klip života. Pro další ukázky z filmu klikněte na odběr. Hele, už jde? Ne, jde si jenom nějaký týpek. Jo, dobrý, já jenom, že dodělávám ještě úkol. Aha. Holky, nevíte, kdo to je? No shine. To je jako super. Těžko, tabuli má vepředu. Nemá to něco společného s tím. Tak dobrý den, vy takzvaní studenti. Opět se setkáváme. Poněvadž dnes není možné, aby se dostavil pán učitel, požádal mě o supl. Takže vyndejte si anglický jazyk. Ježišmarja. Today is 24 of October. Tak to je fakt super. Bez poznámek. Děti jsou plné energie a vlastní aktivity s tvrdým, tak. Tak, na začátek se trochu procvičíme. Řekněme si pár frází. Jak se jmenuješ? What's your name? Dobrý. Kolik je ti let? How are you old? How old are you? No, a nyní obráceně, tak třeba. Řekněte mi, co znamená. I don't understand. To je kočanda. To je kočanda? Co to má znamenat? Běž za dveře, chlapečku, a smizuj se tam s poznámkou. Když to neumíte, tak aspoň neraďte. To je dneska mládež.